jsem si myslel, že jediný čer jsem tady přece já. Ale teď jsem slyšel, že tady kousek nějaký můj kolega zanechal stopu. Tak se tam jde podívat. Z Českých Budějovic do vesnice Kolence, odkud pak půjdeme pěšky, jezdí pouze autobus, a to jen v pracovních dnech. Nejbližší vlaková zastávka je Lomnice nad Lužnicí. Odtud je to zhruba 6 kilometrů po téhle trase. Blekota použil auto, protože ho moc baví koukat se z okna. Kolenci mezi rybníky vpravo. Tady nechte auto. Okolo rybníka Ostrého. Ježkovi zraky! Tak jsme tady, jo? Fuj! Doletěl jsem sem strašně rychle na tom, na peruti. Nebo na čem. Tak jdeme. Tady, naproti krásné hájence, je čertova šlápota. Tak to je ona. Blekoto! Kde to hledáš? Tady! Ty jsi popletá. No tak... Tady je! No kolego, vás hledám! Co tady děláte, čičiče? Prohrál jsem sásku. No to! A nemůžu zpátky do pekla. A tak to je peklo! Spad mi tady kámen! No spad vám kámen na nohu asi, ne? No. To je jedno, víte co? No. To pojďte se mnou! No kam? Pojďte se mnou, ne? Kam? Pojďte se mnou do divadla! Hejte, já vám to řeknu cestou! Pojďte! Hejte, nekoukejte, pojďte, já my to máme! To se nám bude líbě, hejte! Já mi to dohejte, a pane, pojďte, máme všude na hovito, no! Hejte, pojďte, já málem bych zapomněl! Já tady nechal pro vás poklad! No! Vy jste co tady za toho čerta? A už se ho najděte! A vyskovanej! To loutát nebudu! A třeba něco vyhrajete. Třeba to. Ale je to schovaný, jo? Tak, jdeme.